Tak čas lidi, já zdravím další a dneska vidíte opět na Game Teamu a dneska je ten co speciálního, dneska je tady speciální halloweenská epizoda, ano správně, to je zatleskejší, no nevadí, tady musím pochválit skvělý milostný vzkaz, který jsme tady viděli už minule, stále tady je, takže doufám, že jednou mi třeba někdo taky něco jako napíše, musím to přítelkyně poradit, protože to je úplně úžasné, no nevadí. Tak jo, v každém případě tato epizoda je trochu předtačená, je to natočené před Halloweenem a vydané po Halloweenu, takže když se to nějako zprůměruje, tak hej, je Halloween, Takže dneska si dáme halloweenskou minihru, jak jsem teda zjistil přímo od Montyho, tak teda mám tady oba dva mazlíky, které jdou vyhrát, takže jednak tady mám teda toho zombíkoně. Pravděpodobně jsem ho tady už měl od minulého halloweenského eventu minulý rok, protože když tady mám třeba i velikonoční kuře a třeba si ani nepamatuju, že jsem tady byl na tom eventu, tak asi pravděpodobně jo, asi jsem tady byl a prostě jenom nevím, takže pokud si nepamatuju, že jsem získal kuře, takže je dost možný, že třeba jsem získal i toho halloweenského koně před rokem, protože tak reglej tady jsem tak dlouho, to rozhodně. No nevadí, v každém případě pustíme se tady do toho, tady vidíte, že Skeleton osoby píše, že je to halloweenský boss. To víš, že jo, ještě nám přikazuje, ať na něj klikneme. Dobře, vezmeme to seriózně a zkusíme, tady už je pátá vlna, to už nemá cenu, tady je první vlna, ale tam bychom se ještě mohli vetřít. OK, tak jo, tak to zkusíme. Nevadí, musím vám počkat. Aha, já se jdu jenom podívat. Tak to teda ne, já chci bojovat, já to chci vyhrát, protože minule se nám to nepovedlo a tohle to je, dámy a pánové, odveta, tohle to je naše odveta. Tak jo, ale vezmeme to asi tudy, nebudeme na něj klikat, no ještě bychom mu udělali radost, radši čekání, 9 lidí, tak jo, tak jdeme teda na to, server, počkat. Halloweenská minihra. Server 14, já doufám teda, že nám to zatím nezačalo a vypadá to, že ne, tak jo, takže jakmile to začne, dám vám vědět. Round, baby, dobře, tak jo, máme to tady, už jsem byl vrhnut do oné situace. Jinak někdo minule zmiňoval v komentáři, že je to z Mindplexu, jakože jo, on Game Team v podstatě nějaký věci jako jenom překládá pro naši komunitu, ale že by mi to nějako vadilo, to asi ne. No přeci jenom je to aspoň ověřené, ale jo, měli jste pravdu. Nevadí, takže ty mazlíky jsem teda ověřil, to už teda vím, že je to ten kůň a je to onen mini zombie. Teda dobře, že už to teda vím, že tady nebudu zmatkovat, že ještě nemám toho posledního mazlíka, protože 2 plus 1 by bylo 2, to dá rozum, a ty mazlíci jsou jen 2, ano, smajlíci citrony, určitě, to dá rozum, nevadí, vychází to v neděli, můžeme si zase v počtech vymyslet vlastní výsledky, to nevadí, ale chtěl bych si dobít Hungerbar, takže kde je nepřítel, prosím vás, druhá vlna, no toto frčí v pohraničí, jde to krásně. Dobře, já doufám, že se mi nestane to, co minule, protože jak víte, tak v minulé epizodě jsem ztroskotal na tom, že jsem měl fakticky málo životu, ale fakticky málo životu. Tak, zombíci, já jsem fakticky málo životu v době, kdy se objevil boss, no a ten boss to jaksi vycítil ze mě a už to cítil a to, no a skočil po mně a dopadlo to zle, ale tentokrát to chci přežít, doufám, že to dopadne. Prosím pěkně, přál bych si to, milý osude, papoušku a rará kouzelný čaroděj, ne, nevadí, neznáme, okej, okay, nevadí, kde je nepřítel, já chci nepřítele. Nebo nepřátelé, nebo nevím, nebo přítele, ne, přítele na telefonu nepotřebujeme, tak dobrý, už to by dělal přítel na telefonu, prosím vás, by mi puknul display, to ne, nebo by se mi ohnul, iPhone, to ne, iPhone nemám, ale to bylo by to fajn jednou přesedlat na jablíčko, ale ne, já jsem čistý androidák, čistý, nevím jestli čistý, ale androidák jsem, prozatím, uvidíme, jak to půjde dále, ale nevím, no, já bych bral nějaké ohebné telefony, si vente, tyjo, byste si to mohli obtočit kolem ruky a měli byste z toho pipboje a to a frčelo by to, no, tak pravda, že si můžete pořídit tu sběratelku z Falloutu, ono to není zase za tolik, když si vyberete správný obchod, je fakt, že asi i já si udělám radost, ale nejspíš až, Teď jsem řekl něco, s čím jsem si sice udělal radost, ale ve skutečnosti vím, že já jsem hrozný žid v tomhle ohledu. Já neutrácím. Já tohle to neumím. No nevadí, ale konec, co tam sakra, soustředíte jsme se na pavouky. Kde je nepřítel? Prosím, další nepřítel. To všechno zvládáte beze mě, kuci, to teda je sice fajn, ale mě ubývá Hungerbar. Ne. Hele, chytil jsem šíp. Dobrý. Tým Nebel Víru získává 1000 bodů. Dobře, tak jo, musíme jít trošičku do pustiny. Tamhle vidíte, třeba osamostatně lípavou. Když co to padalo, to byl skvit, ne? Spadl z nebe. Nevadí, musíme si dobít Hungerbar. Tak, takhle přesně bych to chtěl. A čtvrtou vlnu přijde gast, ne jeden. A hele, co tady děláš, prosím tě, ty hlavo. Ježíš Maria. No, ale no tak. No jo, už tady jsou pigmeni.
A budeme tady mít gasty. No tak zemři. Dobrý, někomu jsem asi zachránil záda, a tady mi to nenapíše tak krásně jako v Counter-Strike. Zachránil jste hráče McCitron. To víte, že jo. Musíme si dávat bacha. No tak, to tam. A jo, dolítne to tam, já už jsem psal, že ne, počkat, já si to slumím. Neřvi! Neřvi! Dobrý, já už taky neřvu. To první neřvi bylo na něj, to druhé na mě. Tak počkat, co tady máme? Ten zombie je jenom moc blízko, rozhodně, levituje tady přede mnou, to rozhodně není žádný giant. Já ho musím trefovat do rozkroku, aha, aby mu to ubíralo životy. Tak jo, dobře, okej, nedělá mi to problém, ale mu to asi vadí. Nevadí, já ty šipy můžu trochu plýtvat, protože už vím, že jich tolik nespotřebuju. Kam mu mám střílet, to mi vysvětlete. On to odráží! Jak si to může dovolit? On má taky nějakou tlakovou sekirku? Je to dost možné. No tak super, jsem skol jsem ho, jako David Goliáš a beze mě král. Beze mě král, nebo abu královna. Synu, ty jsi homosexuál, ne, tati, já jsem princezna. No to víte, že jo. Já jsem královna. Však víte co, teď na hajzlu jsem já. Tak to bylo. Nevadí. Hele, pigmen, osamostatnili, žádný mamánek. Taky dobrá ta reklama s tím mamánkem, s tím komárem. Nevím, jestli znáte, ale já myslím, že určitě, že vás to taky postihlo. Ne. Tak dobrý, hezky mi ho podal. A pavouk! Spolnul se za mnou, já jsem tě viděl, Spider-Mane. Bacha, Creeper. No dobrý. Musíme využít. A level 21, no konečně, to jsme se načekali. Dobrý, a za chvilku tady máme Vitrbose, takže ještě si doplníme Hunger Bar. Tak, oh, počkat, Pigman, nesmíme si nechat ubrat moc životu. A zase doplnit Hunger Bar. A ne! Dobrý, tak to bylo tak. Ono pravda, jako pokud nejste takový břídil jako já minule, nebo teďka například, tak asi nepřijdete o tolik životů, ale jeden nikdy neví, minule se mi to ku podivu nějak povedlo. Tak, se regeneruje hezky, protože kluk tady máme bose za pár vteřin, určitě tady bude každou chvíli, takže ty se hezky, a počkej, ne, a zase mám málo životů a zase to špatně dopadne, Halloween boss, ne, budem se od něj držet dál, on se nás určitě nevšimne, rozhodně si nás nevšimne, přece nemůže vycítit, sakra nemůže vycítit, kdo má málo životů, to je blbost, na to není stavěný, na to nemá žádný čichátor. To ne, to nic takového neexistuje v přírodě, čichátor na málo životu, ne, nic takového. Tak jo, a kde seš, tamhle je, hele, musíme bojovat, aby se nám doplnil Hunger Bar. Aspoň doufám, jestli nám, o počkat, ne, ty jentičko, ne, málo životu a ještě mi jídla. Dobrý, hele, ale doplňuje mi to Hunger Bar, když střílím po něm, tak dobrý. Kruci, ne, teď jsem asi netrefil správně, uběhněte ten domeček. Dobrý, hele, už se dostáváme do druhé fáze, a, ty jentičko. Dobrý. Nesmíte být tele jako já, no vidíte to, co se stalo. Co se stalo? Prase kozu potrkalo, chudá koza. Tak, musíme dávat bacha na ty TNTčka. Jeden nikdy neví, kde vám to bouchne pod zadkem. Tak, ne, a sakra. A je to v háji, dámy a pánové, je to v háji, dopadlo to špatně, dopadlo to zle, no nesmíte být mamlas, a tohle je speciálně halloweenská epizoda, takže já si myslím, že bychom si to mohli dát ještě jednou. No jak to s vámi vypadá, kuci, dali jste ho? Kde pak je? Kde ho máte, kam jste ho schovali, co? Jste vyhráli? Jste si jistí, že jste ho zabili hnedka potom, co jsem zemřel? Vypadáte na to? Ach jo, proč? Dobře, já jsem si trošku střehal své priority, není třeba být stále mlád, nebo žít non-stop, nebo tak něco, to vůbec není potřeba, důležité je přežít, tato té minihře. Počkej, to je Bobr z Brejlema. Ty seš Bobr z Brejlema? Vážně seš Bobr z Brejlema? Jop. Bobr z Brejlema. Už je to tak. Kruci. Ano. Potkal jsem Bobra z Brejlema. Jej, životní úspěch, jej. Super, střih. To je takové magické slovo, prostě střih. Jej, to je boží, na nevadí, teleportace, a teleportujeme se do hry. Vypadá to, že máme pokupě elitní tým, jinak ano, mimochodem teď jsme ve hře, celou dobu předtím jsme byli v realitě, byla kostičkovaná realita, ale jak se blusknul, tak teď jsme úplně normálně ve hře, vidíte, máme tady Steve'a, máme tady super tučňáka, asi nevím, Happy Feet, ale tohle vypadalo jako Happy Feet, ale možná to byl Happy Feet 2, nebo 3, kdo ví, co se chystá, pravdě si ani teďka nepamatuju, jakáže firma, jakéže studio to mělo pod sebou, Pixar, nevím, asi ne, Pixar to nebude stylem, ne, Pixar asi ne, Disney, možná. Ale to ne, tak by vypadalo asi jinak. Ale kdo ví, sakra, kdo ví, necháme to být DreamWorks? Pravděpodobně, typuju, ale asi se mýlím, ale typuju DreamWorks. Určitě ti sami, co měli pod sebou Shreka. Pod sebou Shreka? No pořád lepší mít než na sobě Shreka, tyjo, to jako na tom se shodneme rozhodně. No nevadí. Tak jo, musíme ty anorektiky všechny vyzabíjet. Tam ponožrou ty, nesmíme to tak nechat, takhle to nejde.
Vážně ne. Dámy a pánové, nedělejte si starosti se svou vahou. To je v pohodě, to je v pohodě. Slečny, vy si musíte najít kluka, který vás unese. Který to s váma zvládne, o kterého se budete moc opřít. Takže si nedělejte starosti se svou vahou, takovýho kluka najdete rozhodně, jsem si jistý. A když tak, hele, dvě slečny musíte se najít nejdřív stejně těžký a pak si najdete kluka a opřete se o něj z obou stran a máte to úplně vyřešený a on nespadne a můžete se o něj opřít a takhle to potom je. Pro ně by to byl dokonalý vztah pravděpodobně, ale jako to už je potom na něj proti gustu, žádný disputát, žádný bon appetit. Nevadí, to víte, já mám takovýhle rady do života běžně. A sakra, to je exploze, teď to rady citrone, to je exploze a ne, běž do háje. Sakra, neházejte si s tím creeperem, nehrajte si s jídlem. Nevadí. Kruci, mám ještě nějakou radu třeba pro kluky? Nevím. Až mě co napadne, dám vědět. Možná stačí kapka a je z tebe taťka. To mi vždycky říkal taťka. Vždycky mi to táta říkal. Vždycky mi to říkal. To je premence, panečku. Nevadí, no. Tak jo, hele, musíme se soustředit na toho gianta tamhle. That's what she said. Nevadí. Tak počkej, kam lítáš? To tě baví? Ne, počkej, co děláš? Steve, to nesmíš. Musíš se soustředit na nepřítele. Ne. Tak, já jsem, zachránil jsem ho, tyhle ten giant se hituje jen tak sám, ne, on tam má naše hráče, kterých já jsem si ani nevšiml. Tak, nemři, v pohodě, já doufám, že to dneska bude ve full HDčku, opravdu bych si to přál bych si být stále mlád, a tak, to všechno souvisí samozřejmě, když jste stále mládí, tak zároveň jste ve full HDčku, to všechno souvisí se vším. To nám zase říkala paní učitelka na přírodopis vždycky, všechno souvisí se vším. No, to jsou věci, které člověk už nezapomene. Ježišmarja, ten tam zase skáče vždycky. No to teda ne. No a ho tam zase hodím zpátky. Poběž, no pojď sem. To je jako ve filmu Držu mu. Zkoušel jsem toho pavouka vycvičit. Můžeme zkusit tohle, ale bojím se, že bys byl zklamaný. Dal jsem mu takové jednoduché povely. Sedni, lehni, couvej. No jo, no. Jo, četníci a Držu boh, krásná francouzská tvorba. A ještě dá Pepek námořník, samozřejmě, to se taky musí zmínit. A co ještě bych zmínil? Co bych ještě zmínil, co se mi od nich líbí? Mr. Bean sice není od nich, ale ten jeho výlet do Francie byl taky fajnový, takže ano, stojí to za zmínku. Rozhodně, pavouk! Ne. Já chci nějakýho pavouka pro sebe, prosím. Tamhle ten je můj. Tak, dobrý, hele, čtvrtá vlna. Takže opět tady máme Pigmeny a opět bychom tady někde měli mít Gasta. Nejsem si teda jistý kde, ale až ho najdu, tak ho asi ho nesním, to nevím teda, jak bych nazýval ragu z něčeho takového. Asi bych to nazýval normálně ragu z Gasta. Jop, takový originální název, jo, určitě. Přesně tak, napíšeme vlastní kuchařku Citrone a budeme točit na TV Nova, jop, to je to krásné. Já bych neměl vůbec chodit pomáhat těmhle těm mým spoluhráčům, protože oni mi to zabijou. No je fakt, že ono je to spíš jejich kořist než moje, ale, pozor, už to na nás lítá. Nic takového, to si nesmíme nechat líbit, hele, trefím toho Pigmana. No tak, dobrý, trefil jsem ho. Musíme si doplnit Hunger Bar. Někdo toho Gianta stejně musí zabít. Možná nás ale pálí gas. No teď si musíme ale fakt na ty životy dávat bacha. Je čtvrtá vlna. Teďka už bych o ně opravdu nerad přišel. Hele, já ho můžu takhle do nekonečna tlačit dozadu, jste si jistý? No já si myslím, že ne, že mě to za chvilku hodí zpátky. To jsem přesně chtěl říct. Ach jo, ty Jolando, ty jsi to věděl, proto jsi mě následoval, chtěl jsi mě přerušit, abych to ani neříkal. To málo životu. Počka, neházejte si s těma pigmenama. Ne, nesmíte hrát Pigman Ball. Ne, srnkobal, jasně. Víte, že jo, blondiák. Dobře, můžeme dovnitř? Hoši, to nejde, co? Já vím, já to mám voskoušený, já už jsem se tam taky chtěl schovat. Hele ho. Tak doplníme si. No, správně, teďka máme Hunger Bar doplněné, ještě máme spoustu šípů, můžeme je plýtvat, to zvládneme. Máme tady někde Gasta? Tak. Gast Ball. Dobrý, ten se odteleportoval do jiný dimenze. Použil TARDIS, nevím jak se tam narval, ale je větší uvnitř. That's what he said. Dobře. Lehni, dobrý. Zuřivé klikání, to vám vždycky v souboji pomůže. To už se ví od dob Lvího srdce, Richarda. Klikáte a nakonec se vrátíte, odměníte Robina Hooda za jeho šlechetné skutky, za které měl být původně pověšen. Ano, stačí hodně klikat. Křižácká výprava se podaří. A sakra, už tady mám, TNTčko, dobrý. Dobrý. Hele, máme polovinu životu, to si myslím, že je okej, ne, není to v pohodě, on si na mě prostě zasednul, po mně jde úplně vždycky. A nebo jsem teďka jenom otrávený. Nevím, to je otrava, tohle, to nechci umřít. No nic, tak jo, dámy a pánové, to, že jsem dvakrát zemřel, potvrzuje to, že prostě pokud jste ichtyl, tak prostě se vám tohle to může stát. Jenom pokud teda to hrajete fakt špatně, jinak tahle ta minihra je úplně lehká, ale když to hrajete jako já, tak jo.
Ale víte co, to bylo na schvál. To bylo na schvál, bych vás navnadil, abyste si to šli zkusit. Určitě, no jo, přesně tak. Vyhráli jsme, vidíte, vyhrál jsem. A víte, proč jsem to vyhrál? Protože za moment vstanu z mrtvých a díky tomu budou dvakrát do roka Velikonoce a dvakrát do roka budu moc chodit žebrat o sladkosti. Jej, a je to tady, vidíte? Takhle jsem to přesně měl naplánovaný. Tak jo, tak pokud tak chcete, tak si můžete tohleto z mrtvých vstání taky vyzkoušet. Já nevím, jestli to je ještě na game teamu je, nebo není, tak minimálně jste to již tak viděli u mě, je pravda, že už je po Halloweenu, ale třeba to tam ještě nechali, kdo ví. V každém případě okénko na novinky v dnešním díle nebude, ale pokud chcete, nějaké novinky vám vypíšu dolů do popisku a pravděpodobně vám tam dám vědět, jak je to teda s tou minihrou. Děkuji vám mnohokrát za to, jestli kvalitá to video, doufám, se vám líbilo, pokud se vám líbilo, určitě budu rád za palec nahoru. Pokud se vám tak úplně líbilo, budu rád za otočený palec dolů, omlouvám se, jestli bylo kratší, omlouvám se, jestli bylo nudnější, omlouvám se. Mám vás rád. Tak, to je univerzální omluva. Tak v každém případě mějte se a čau. Neviděl jsi tady bobra s brýlemi?